Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u prvního semináře z cyklu Vítězné portfolio v roce 2024. Vítá vás u sledování partner poradenské společnosti Seven Capital a autor tohoto projektu Roman Chlupatý. A mým hostem je portfolio manažer fondu Top Stocks z rodiny České spořitelny Jan Hájek. Ahoj Honzo. Ahoj Romane, díky za pozvání. Což víceméně předurčuje téma dnešní debaty, dnešního semináře, a to budou akcie. Akciové tituly v roce 2024, a to zejména ve Spojených státech a v Evropě, tedy pole, kde Honza tradičně působí a loví, i když se budeme mírně věnovat i dalším trhům. Než se do toho pustíme, tak krátká vsuvka pro připomenutí. Vítězné portfolio jako tradičně nabízíme i letos v hybridním modu, to znamená, že nás buď to můžete sledovat online, anebo jako zde přítomné a přítomní se můžete seminářů osobně zúčastnit. Pro úplnost, ten příští jsme v součinnosti s Jihočeskou univerzitou přichystali do Českých Budějovic, to znamená, pokud je pro vás Praha daleko, nebo sem jezdit nechcete, to je v pořádku, tak České Budějovice jsou tou další zastávkou, jste zváni. Příští seminář v Praze bude s Michalem Sebotánem, portfolio manažerem JNT Banky, to bude ten dubnový zde v Praze. Zajímá vás to? Mrkněte na web vítězneportfolio.cz, tam najdete všechny detaily i možnost registrovat se a přijít. Zpátky k Honzovi, zpátky do improvizovaného studia v Healthy Longevity Café v Praze. Honzo, začátek roku stál za to, abych tak řekl, respektive když se podíváme na konec loňského roku, Santa přišel, když se budeme bavit o amerických akciových titulech, respektive burzách, pak drobná korekce na začátku roku, od té doby rosteme, S&P 500 se dotklo hvězd, jinými slovy na rekord se dostalo Dow Jones Industrial Index taky. Takže co tobě tenhle začátek roku říká? Naplní se ten Traders Almanac premisa, respektive premisa, se kterou Traders Almanac pracuje, a to, že když je leden černý, skončí ziskem, takže bude celý rok ziskový? Jo, to je vlastně pravda, ale já mám pocit, že ještě to je tam nějak tak, že vlastně se počítá první týden, že od těch prvních pět dní a... Oni tam jsou dva, ano, tam jsou dva, řekl bych, pilíře. Jeden tvrdí, je to o lednu, druhý říká, a je to také podepřený datama, je to o těch prvních třech až pěti dnech vlastně. Nebo pět dní, leden, a pak jako vlastně z toho usoudíme na celý rok. Já nevím, no, já jako musím říct, za svoji zkušenost už jsem viděl ty začátky fakt jako různý, no, a z mého pohledu i mě někdy samotného jako překvapuje to, že se tak velká role přisuzuje vlastně konci roku, no, protože z pohledu nějaký spojitosti podnikání je to vlastně úplně jedno, je to prostě jeden den, kdy končíme konec roku, ale říkám, no, z pohledu podnikání. Jako rozumím tomu, že pro, řekněme, lidi, kteří jsou tradeři, jedou na nějakých ročních budgetech, co potřebují naplnit, tak v lednu začíná nový rok, ale z mého pohledu investora vlastně, který je dlouhodobý, tak až tak moc to roli nehraje. Faktem je to, co jsi zmiňoval. Je to možná, zeptám se tě, je to pro tebe přece jenom taková incentiva, protože to ostatní dělají a s tím trhem to nějak hýbe, si udělat, řekněme, velký prádlo, nějaký drobný audit i v tvém portfoliu, anebo ne? Je to opravdu běžný den pro tebe, ten konec roku, potažmo konec a začátek? Z pohledu portfolia určitě ne, ale je fakt, že vlastně většinou s tím koncem roku souvisí, že vychází spousta analýz, kde jsou, řekněme, statistiky. Takže člověk má přece jenom trošku takovou tu tendenci rekapitulovat, dívat se na to, ale z pohledu jako portfolia pro mě skutečně jako ta představa, že bych se snažil někde jako na konci listopadu to zamknout a říct si, tak teď už mám tenhle rok vyděláno a všechny nápady si odložím jako na leden, to skutečně takhle neexistuje. No. Z mého pohledu, já vlastně, když se tak dívám, jako samozřejmě my pokračujeme trošku jako v té euforii, vlastně co byl listopad, prosinec, souvisí to do velké míry s tím, jak bych řekl, i ten loňský rok vypadal, že chvíli jsme se báli, že to přistání bude tvrdý, pak najednou jako to vypadá, že ta recese nepřišla. Teď, nebo pak ještě tam bylo taková ta letní obava, kdy najednou úrokové sazby, zejména ten dlouhý konec, vyletěl vysoko. Teď najednou to vypadá, že skutečně se dožijeme toho soft landingu, nebo možná ani žádný landing nebude. A Fed možná jako bude moct snižovat úrokové sazby, protože nám inflace někam padá. A ty trhy zatím jdou tyhle ty trajektory, protože žádné jiné data se neobjevily, které by tohleto rozporovaly.
Goldman Sachs přišel s tím, že pravděpodobnost soft landingu se opět o něco navýšilo, to je dnešní zpráva, takže více či méně by si s tím souhlasil, s tím pohledem, že by to mělo být relativně klidný v tomhle roce, no, na makroúrovni. Je to jako z mého pohledu skutečně hodně překvapivý a musím říct, že taková ta přirozená reakce, jako kterou vlastně všichni jsme měli, jsme říkali, takhle prudký zvyšování úrokových sazeb musí něco spustit. Jo, a ukazuje se, že zatím se nic, jako, že měli jsme tam vlastně problémy s bankama loni na začátku roku, ale to nějaký spotřebitelský spotřeby se to vůbec jako nepřesunulo. My vlastně, i když byla vlastně ziskovost tady nerostla loňský rok, tak zdaleka se jako nemůžeme bavit o nějaké recesi, která jako by vlastně byla špatná. HDP, ty čísla jsou velice dobrý. A z tohohle toho pohledu jako to skutečně vypadá, že jako směrujeme k tomu soft landingu, i když spousta lidí, jakože ta historická zkušenost je vlastně taková, že i ty centrální banky, i když mají nejlepší data, které mají, tak přece jenom vždycky ty data jako vlastně vidí až s nějakým odstupem a většinou jako vlastně na ten konec toho cyklu zareagují příliš pozdě, že ty úrokové sazby jsou výš, než by měly být a na konci jako vlastně vždycky skončíme v nějaké recesi. Zatím to vypadá, že poprvé po já nevím kolika cyklech vlastně uvidíme, že se centrální bance povedlo přesně to, co jako říkali, že sice ano, potřebujeme inflaci dostat dolů, ale současně to chceme udělat tak, aniž bychom vlastně tu ekonomiku poslali do recese. A ono, že z toho pohledu, jako ta inflace se vždycky dá dostat dolů, když ekonomiku pošlu do recese. No, to je jako ta nejjednodušší věc, ale asi to největší umění skutečně to udělat tak, aniž by člověk poškodil ten ekonomický růst. A evidentně vypadá, že aspoň zatím, že se to centrální bance daří. No. Tak zní konsenzus, my jsme se o tom tady ostatně bavili před začátkem vysílání. Jedna z těch výhod, když dorazíte, máte přístup k lidem, jako je Honza Hájek, před i po vysílání, respektive po tom, co zavřeme kamery, abych tak řekl. Bavili jsme se o tom, že ten konsenzus často, když zavládne takovýto uspokojení na trhu, tak se objeví něco, co to jaksi rozkope, lidově řečeno. Pojďme se podívat na pár faktorů, na pár věcí, které by to mohly udělat. Tou první je inflace, ty už to ostatně zmínil, daří se jí krotit. Nicméně někdy v prosinci loňského roku se objevil, řekněme, takový ten čertík pověstný, respektive ta teze, ta poslední míle, ten poslední kousek bude nejnáročnější. A možná, že to bude nakonec ten iritant, který tu bezstarostnou jízdu promění v jízdu ze starostí minimálně. Jak to v tuhle chvíli vnímáš ty i v kontextu dat, který se teď objevily, který ukazují, že zase inflace roste ještě pomaleji, než většina trhu čekala, to znamená veskrze pozitivní signál. No, jako, že jo, to se obecně vědělo, že z toho vrcholu stlačit to, nebo otočit tu trajektorii je ta lehčí část, ta horší je samozřejmě dostat to zpátky vlastně na tu úroveň, která byla, řekněme, před tou vlnou, zejména z toho důvodu, že můžou se změnit inflační očekávání, že vlastně to vysokoinflační prostředí se může do nějaké míry zakořenit. My začneme vlastně s tou inflací počítat. Tohleto pochopitelně vedlo jako vlastně k nějaký nákladové inflaci. Teď samozřejmě výroba se znormalizovala, je vidět právě naopak ve všech těchto, řekněme, omezených nebo zboží, které bylo omezeno právě tou možností dodat ty komponenty, že tohleto vlastně táhne dolů. Ale ta druhá věc, ta poslední míle, vlastně, která rozhodne, je, že spolu s tím, jak my jsme viděli na tu inflaci na straně věcí, tak samozřejmě se rozběhla inflace na straně služeb. Ta je, řekněme, z toho dlouhodobého pohledu ta taková setrvačnější. A tam teoreticky jako vlastně může být problém, protože když se podíváme ve Spojených státech inflace vlastně služeb, bydlení, zdravotnictví, tak ta někam sedá zhruba k 2,5. Jo, to znamená, aby ta celková inflace core PCI vlastně se držela někde pod tou trojkou, tak my automaticky musíme předpokládat, že ta inflace na straně věcí
nebo zboží jako nebude žádná, že vlastně po té vlně, to je vlastně tady to červený, kdy, jako řekněme, se ty ceny trošku znormalizují, tak tady ten inflační proces nebude. A já jsem sám na to zvědavý, protože z mého pohledu vlastně ten nejrizikovější faktor, který já stále vnímám, je ten, že jasně, my jedeme na plní zaměstnanosti, ekonomika, že poslední číslo HDP jako bylo vynikající, ale do toho vlastně Spojené státy jedou s deficitem 6%, no. Což je něco, co je jednoznačně vysoce proinflační faktor. Ten Fed to přibrzdil tím, kde jsou úrokové sazby, ale v okamžiku, kdyby ty úrokové sazby začal velice rychle snižovat, no, tak možná vypustí tady toho džina znovu z lahve. A tohle podle mě bude asi vlastně největší dilema pro centrální bankéře ve Spojených státech, jak rychle začít uvolňovat ty kohouty, protože oni jednoznačně vidí, že jako vlastně fiskál tam neustále pumpuje spoustu peněz. A nejspíš bude, protože se blíží prezidentské volby. Do jaké míry podle tebe politikou Fedu zahejbe to, že budou v listopadu Američani volit nového prezidenta a že to bude opět velmi politicky citlivá záležitost ve velmi polarizované společnosti. To znamená, nakonec i ten Fed minimálně o tom ví, že by měl jak si tu svou politikou tuhle realitu reflektovat. No já jako to jsem sám zvědavý, ale myslím si, že aspoň z historie vlastně Fed se vždycky snažil být nezávislý vlastně na tom politickém cyklu. My tady vlastně máme i ty zkušenosti, kdy že byl Clinton, myslím, když porazil George Bushe, myslím, že staršího, že tak tenkrát jako George Bush starší jednoznačně říkal, že mu to zaťápl Fed a myslím si, že oni se jednoznačně vlastně budou dívat na to, aby splnili ten svůj duální mandát, který mají. Čili ta teze, že spíš budou uvolňovat v první polovině roku a dají si pauzu před prezidentskýma volbama, proto aby nebyli obviněni z toho, že vstupují svojí politikou do politiky? Já si myslím, že prostě se na to nebudou dívat. No, že i kdyby, myslím si, že kdokoliv z těch dvou kandidátů prohraje, tak je může obviňovat. A teoreticky jako, že vždycky platí to, že vlastně ta politika Fedu, pokud je prorůstová, tak je pozitivní pro toho kandidáta, který je u moci. Jasně. Naopak, ten, který se tam snaží dostat, tak by chtěl, aby současný prezident už tam měl nějakou recesi na krku a musel to řešit a on mohl takhle na něho ukazovat prstem, ty to prostě neumíš dělat. Myslím si, že říkám, já bych byl překvapený, kdyby jsme tohleto viděli, protože historicky jsme to nikdy neviděli. Myslím si, že Fed bude jednoznačně data-driven, tak jak byl doteď. A abych pravdu řekl, já si osobně myslím, že teď to jejich největší dilema je vlastně, kdy začít vlastně s tím postupným snižováním. Protože v okamžiku, kdy s tím začnou, tak podle mě už vlastně ty kroky budou dělat. A asi ta jejich největší obava, to, co by nechtěli podle mě dopustit, je, že já nevím, sníží jednou, sníží dvakrát a najednou se ukáže, že začali příliš brzy a musí zvedat. To je podle mě ta věc, který se centrální banka ve Spojených státech bude chtít vyhnout. Ještě jeden potenciálně proinflační faktor a to je geopolitika, respektive konkrétně útoky na přepravní lodě, tankery, kontejnerové lodi v Rudém moři. Což je samozřejmě předpokoj Suezského průplavu, kudy podstatná část globálního obchodu a podstatná část, významná část euroazijského obchodu mezi Evropou a Asií prochází. Dnes většina velkých hráčů volí tu cestu kolem Afriky, což je v podstatě plus 10 až 14 dnů na 20 až 30 denní plavbě, čili významný faktor. Samozřejmě se to prodražuje. Jak moc tohle sleduješ? Nejenom teda v kontextu toho, co se teď děje v Rudém moři, ale obecně komplikuje se nám to, ta geopolitická situace a podobných asi dusítek to ano. Se nám bude množit, bude přibývat. No. To ano, já myslím, že možná tady ten konflikt je ještě možná takový ten one-off, ale určitě to, co jednoznačně vnímáme, je, že takový ten proces deglobalizace, to, kdy vlastně všechny ty firmy se primárně dívaly na to, kde to nejlevněji vyrobí, tak to i po ty zkušenosti s covidem, teď vlastně, že vidíme, jak lítají takový ty různý obchodní omezení. Samozřejmě všechny tyhle ty konflikty, jako určitě
podle mě tlačí mnohem více firmy k tomu, že kromě, jako řekněme, toho, že jestli to vyrobím co nejlevněji, tak se koukají taky na to, aby fakt ty výrobky jako měli. Aby se jim nestalo, že jim to vypadne, protože pak je to vlastně stojí biznis. A myslím si, že ten takový ten dlouhodobý proinflační faktor je jednoznačně to, že my vidíme, že ten trend, kterým říkají, jako vlastně, že se výroba vrací do Spojených států, vrací se vlastně do Evropy. Pochopitelně je vlastně nákladnější. No. Tak to jako bude mít dopad do dlouhodobé inflace. Druhý podle mě takový faktor, který jednoznačně vidět, je, že pokud my budeme zavádět více zelených politik, no tak jasně je to velice ušlechtilý cíl, ale co si budeme nalhávat, je to taky nákladnější vlastně způsob. Jo. To znamená zase do těch výrobních nákladů se to někde bude muset promítnout. A z mého pohledu tohle už asi nesouvisí pak s inflací, ale to, co jde ruka v ruce s tím, že my tady vnímáme zase takovou tu, já nevím, jestli polostudenou nebo studenou válku mezi Čínou a Spojenými státy, tak je třeba vidět i v tom, že Čína historicky nakupovala velké množství, nebo svoje přebytky umisťovala do amerických státních dluhopisů. To se vlastně teďkom neděje. To znamená, vypadl tam jeden velký kupující a to určitě bude mít dopad vlastně na dlouhodobé výnosy amerických státních dluhopisů. A zejména třeba v tom kontextu toho, jak vlastně ve Spojených státech ten deficit je vysoký, tak myslím si, že zase úrokové sazby asi se nepodívají vlastně tam, kde jsme zažili tu předchozí dekádu, protože to byly úplně jiné podmínky. Ona Čína shodou okolností nejenom, že přestala kupovat, ale začala se zbavovat těch pozic v minulém roce a teď z hlavy si nepamatuju, zhruba 16 nebo 18%, možná to budeš vědět, svých zásob vyprodala amerických cenných papírů. Takže tam evidentně zuří na další úrovni ta obchodní válka nebo ekonomická válka, o čem to není jenom v obchodu, mezi Amerikou a Čínou a bude rozumný to sledovat i v kontextu amerických potažmo globálních investic. Nicméně vrátíme se k tomu, k té tenké červené linii, začali jsme inflací, takže pojďme tomu dát pomyslnou tečku téhle podkapitole, řekněme. Co teda ty čekáš od ECB a od Fedu? Vím, že protože jdeš top-down, že pro tebe ty makrotrendy nejsou až tak významné, ale samozřejmě pořád sazby, inflace, to jsou veličiny, které hýbají spotřebu a dalšíma věcma, které už se konkrétně týkají tvých firm. Takže nějak předpokládám, to zarámovaný máš, jak dneska? Já jako kdybych měl říct svůj tip, tak myslím si, že uvidíme snižování sazeb letos. Ale pokud bych se měl nějak vymezit vůči konsenzu, tak bych si tipnul, že možná začne trochu později a možná bude trochu menší, než jako vlastně to, co konsenzus teď očekává. Já zase až tak do detailu vlastně nejdu ve srovnání vlastně se všema těma makroekonomama, který tyhle ty predikce píšou, ale říkám, ten můj best guess je, že vidím, že ta ekonomika překvapuje stále na ty robustnější straně. A dovedu si představit, vidím ty důvody vlastně, proč by mohla překvapovat stále na ty robustnější straně. A pak tohle je vlastně ten hlavní důvod, proč neuvidíme tak rychle snižování úrokových sazeb. Já jsem o té současné situaci na trhu a očekávaným vývojem mluvil nedávno s Danielem Morrisem, což je hlavní tržní strateg BNP Paribas Asset Management. Za chviličku si z toho ukážeme krátký video. A on řekl jednu zajímavou věc, která víceméně není až tak objevná, ale ne tak často zaznívá, a to, že i když by to mělo být, myslím tím akcie, výkonnost akcí o výsledcích firem, takže to bylo hodně dlouho do značné míry o sazbách. A že jeho otázka na letošní rok je, zdali to stále bude o těch sazbách, nebo jestli výsledky zase převezmou ten štafetový kolík pomyslný. Jak to vnímáš ty tohle z toho? Tak ono to podle mě... To je oslý můstek výsledkový sezóně, která nám začala, obecně, jak to vnímáš? Ono to podle mě do jisté míry souvisí i s tím trendem, kde my vidíme, že vlastně narůstá tady pasivní investování. Jo, to pasivní investování jednoznačně svádí k tomu, že člověk má pak tendenci investovat z toho makropohledu. Jo. Protože já, když si budu kupovat velký indexy a nebudu řešit to, prostě, co tam ty firmy dělají, tak svým způsobem dělám přesně tohleto, zajímá mě, co se bude dít se sazbama, snažím se vymezovat vlastně vůči tomu konsenzu. A mně to jako nepřijde úplně nelogicky, že se ten trh jako takhle choval. Na druhou stranu určitě zase pak, když se člověk podívá pod tu úroveň dovnitř těch indexů, tak tam přece jenom je vidět, že
pokud se těm firmám nedaří, tak vždycky je to vidět i na ty výkonnosti. Jo. Nejde úplně říct, že prostě ty výsledky hospodaření jako nehrajou žádnou roli. To podle mě budou vždycky hrát. A možná právě v tom krátkodobém období, třeba právě jak jsme viděli ten loňský rok, tak že my jsme taky na začátku začali v nějaké euforii, pak to tak nějak jako trošku stagnovalo, pak vlastně v tom druhém kvartálu jsme šli nahoru, aby jsme v létě spadli dolů a všechno to bylo přesně tažené těma makro myšlenkama, kdy bude FED snižovat, nebo pak najednou se ukazovalo, že snižovat nebude, že vlastně ta desetiletka dokonce vystoupala skoro až k 5%. No. Ale říkám, jako pod tím dole, jako stále podle mě se bude odlišovat, co se děje na těch firmách. No. Pojďme teda k americký výsledkový sezóně, která už běží. Ty největší, minimálně optikou toho, co se dělo v loňském roce a jaký je rozložení sil, ty největší tituly, nejvýznamnější hráči, tak jsou stále ještě před námi, jejich výsledky. Nicméně něco už jsme viděli, včetně těch bank, který jsi zmínil. Zaujalo tě tam něco? Ať už v tom dobrým slova smyslu příjemně překvapilo, anebo nepříjemně? No, myslím si, že stále ta výsledková sezona vypadá dobře. Ono vlastně, já mám takovou svoji statistiku, když se na to dívám, je to tady sice čísel, ale mě vlastně vždycky, když se dívám na nějakou výsledkovou sezonu, tak mě zajímá vlastně ten okamžik, třeba tady pro tenhle ten aktuální, že 1. ledna se podívám, kde jsou ty konzenzuální odhady a vlastně mi začíná výsledková sezona. Jednak se dívám, vlastně, co se stane s těmi reálnýma výsledkama, což je vlastně to červené číslo versus to očekávání během celé ty výsledkové sezony, to znamená až do někde 1. dubna. Ale druhá věc mě zajímá vlastně, co se děje s odhadama do budoucna. Jo, a typicky samozřejmě já jsem si vědomý toho, že většinou ten trh má tendenci jako vlastně mít ty odhady výš a já to pak ukážu i na tom dalším slajdu, že ve většině případů vlastně ty odhady pomalinku konvergují dolů. Ale někdy se stávají vlastně takové ty speciální věci, jak byl třeba rok 2021, kdy naopak, jako vlastně my jsme měli to cyklické vzedmutí nahoru, kdy bylo vidět, že i ty odhady vlastně v těch dalších kvartálech jako během ty výsledkové sezony šly nahoru a stejně byly jako výrazně překonaný. A naopak zase třeba to, co bylo zajímavé na tom konci roku 2022, je, že tam bylo vidět, jak ty odhady padaly prudce dolů. To znamená, dívám se vlastně na tyhle dvě statistiky, kdybych viděl, že odhady, že ani ne tak jako výsledky za ten čtvrtý kvartál, ale ty odhady na rok 2024 začnou jít extrémně rychle dolů, tak mi to bude dávat nějaký signál. To zatím úplně nevidím. Jako z mého pohledu, říkám já, tady je takový jako jednoduchý přehled, kdy skutečně je vidět, že myslím si, že vždycky ten první bod je pro ten kalendární rok, ale začíná to někde 39., to znamená, je to celý čtvrtý kvartál a pak celý ten zbytek roku. Jak se vlastně od toho původního odhadu ten rok vlastně změní a ve většině případů jako typicky ty odhady jdou dolů. Protože i teď, myslím si, že ještě na začátku října vlastně se očekávalo pro rok 2024 12,5% růst ziskovosti, teď už ta aktuální hodnota je 10. Z mého pohledu to je stále jako vysoce nadprůměrný. Já i tenkrát jsem říkal, že pokud by jako ten letošní rok skončil růstem ziskovosti zhruba někde 7-8%, tak by to byl skvělý rok, protože my jsme loni nerostli v Americe. Jasně. Jo, my jsme loni nerostli a určitě vlastně tohleto by bylo oživení. A kde jako by se to trochu mohlo chytnout, je, že loni vlastně šel růst tržeb jako výrazně dolů, do toho ještě vlastně marže to stlačovaly, šli proti tomu, takže to byl ten důvod, proč vlastně jsme tady byli na nule. Ale ten trh šel nahoru v očekávání toho, že tohle to se zlepší. A teď v podstatě se hraje přesně to, jako jestli ten letošní rok jako ty očekávání naplní, myslím si, ne v té podobě, jak to bylo v těch konzenzech, ale pokud dodáme těch 7-8%, tak si myslím, že to bude pozitivní rok. Pokud bychom zopakovali zase, že ten růst ziskovosti bude na nule, tak z mého pohledu jako to nebude dobrý rok. No, to určitě by se podepsalo vlastně na ty ziskovosti. A já vlastně, i když jsem se díval jako typicky, že proč jako to nemůže být na 12, já si stále myslím, že přesto, že jsme si prošli covidem, vlastně i ten rok 22 vlastně byl takový nějaký zpomalení. Ono je to tady vlastně nahoře vidět, jak tam vlastně ta ziskovost stojí. Tak
Z pohledu toho cyklu, my jsme stále vlastně někde spíš jako blíž ke konci cyklu, než na začátku cyklu. Protože marže jsou spíše blízko jako vlastně těch maximálních hodnot. Jo, to je vlastně takový ten růst ziskovosti, který člověk vidí, když přijde recese, kdy firmy okatujou vlastně svoje náklady, propustí zaměstnance a pak se to najednou otočí a vlastně najednou mají výrazně rychlejší růst ziskovosti, protože se otočí poptávka a vlastně ta ziskovost vyletí, protože s těma nízkýma nákladama najednou to všechno padá vlastně do čistého zisku. Tak tohle to my teď nemůžeme zažít. No a dlouhodobě růst ziskovosti je skutečně někde kolem 6%. A z mého pohledu i těch 7-8 jako vlastně bude nadprůměrná hodnota. Já bych ji považoval za velice dobrou. A ani mi nepřijde, že vlastně my bychom jako trendově, když se podívám vlastně tady, tohle je jedna z analýz, kterou já jsem si dělal v roce 2004, když jsem se právě díval, jsem si počítal nějaký jako dlouhodobý trend z celé ty historie od roku asi 36 až do roku 95. A je zajímavý, že vlastně ta zelená, ta světlozelená čára, to jako víceméně stále platí. Samozřejmě ten cyklus jde kolem ní. A my jsme vlastně někde tady na začátku 2024, ta zelená je vlastně aktuální ziskovost a já jsem mi tam protáhl to, co se čeká. Takže plus minus jsme kousek nad tu trendovou linii, ta modrá je vlastně, co jsou očekávání na dalších 12 měsíců. A v tomhle já jako nevidím problém, ale nedokážu si tam představit, že uvidíme něco, co bylo jako v roce 2021, kdy ta ziskovost vyletěla 40%. No, to se prostě nestane. Možná, kde mám trochu problém, je, že ta valuace přece jenom možná trošku tohleto očekává. A z mého pohledu to je možná ten takový jako bod, kde mám tendenci se trošku více obávat. No. Loni to bylo do značné míry tažený těma Magnificent Seven, neboli velkou technologickou sedmičkou. Jak moc i proto jsou pro tebe zajímavé výsledky, se kterými teď přijdou a výhled? Jak moc to pohne celým trhem a co v tom budeš hledat konkrétně, pokud teda se v tom budeš v úzovkách rejpat? No, budu se samozřejmě na ně dívat, protože jako jsou to velké firmy, které do určité míry určují tady ty trendy. Já musím říct, že trošku, jako co mě překvapuje, je, jak se ta sedmička vlastně obchoduje úplně ruku v ruce. Jo. Možná letos trošku poprvé zažijeme výjimku, aspoň to vypadá, že Tesla skutečně začíná reagovat na to, že ty výsledky se tam zhoršují a oni se vlastně zhoršovali už loni. No, já zase tady mám spousta čísel. Ale když se člověk jako vlastně podívá na tu otázku, na kterou tam nemáš slide. Jo. Když se člověk podívá vlastně na tu první tabulku, tak ten první rok všechno šlo dolů a ten druhý rok šlo všechno nahoru, jo. Ale když se podíváte vlastně tady jsou i ty fundamenty tržby a ziskovost, tak vlastně ta skupina nevypadala stejně, protože v tom roce 2022 paradoxně Apple a Tesla měli dobrý výsledky a všechno ostatní ty výsledky dobrý nemělo. Jo, a v roce 2023 to vypadalo úplně opačně, protože Google, Amazon, Meta částečně jako vlastně ten růst ziskovostí byl i o tom, že oni propustili spoustu zaměstnanců. A musím říct, že pro mě trošku překvapivě to, co asi bylo velké překvapení, je, že se to nijak nepodepsalo na jejich tržbách. Já jsem si myslel, že to minimálně nějaký dopad bude mít. Evidentně se ukázalo, že tam byla velká přezaměstnanost a že vlastně z pohledu produktivity jako tohle nebyl problém. Jo, ale zase, když se podívám na Apple nebo na Teslu, tak oni už i loni měli jako špatné čísla. Z mého pohledu vlastně Apple každou výsledkovou sezónu loni mysnul očekávání a vlastně nic se nedělo. Ta akcie udělala nakonec 48%, protože se vezla v té sedmičce. Jo, já určitě na to, co se budu dívat, je, jestli ta sedmička zůstane takhle jako konzistentní, že víceméně se bude pohybovat stejně. Druhá věc je, samozřejmě mě zajímá, vlastně, když se podívám zase na ty očekávání, které jsou na ziskovost, tak oni nejsou o moc jiný, než třeba bylo to očekávání někde v tom na konci roku 2021 pro 2022. Jsou hodně vysoko a fakt sám jsem zvědavej, protože loni skutečně ten růst ziskovosti byl způsobený primárně tím, že snížili náklady. Tohle to nejde opakovat vlastně do nekonečna. Myslím si, že pokud by ty firmy neustále propouštěly, tak už někde jako se to musí začít projevit vlastně i na těch tržbách, protože nějaký biznis jim začne utíkat. Sám jsem na to zvědavej, ale primárně bych řekl, že mě zajímá,
Jestli ten trh začne i tuto skupinu brát jako jednotlivé společnosti a ne jako nějaký monolit, jak se obchodovala vlastně poslední dva roky. Jasně. To je Amerika. Pojďme ještě krátce k Evropě. Jak moc budeš sledovat tu, respektive co konkrétně budeš sledovat během té evropské výsledkové sezóny? No, pro mě jako třeba překvapivé zjištění bylo, že vlastně když se člověk podívá na Evropu, tak Evropa že měla strašně špatnou dekádu od roku 2010 do roku 2019, ale z pohledu ziskovosti od konce roku 2019 přes celý COVID je úplně srovnatelná se Spojenými státama. A svým způsobem to nedostává nijak zaplaceno. Samozřejmě část jako toho vysvětlení je, že možná je tady ta fixace na tu velkou sedmičku, že jim to přijde jako spoustě investorů to přijde, že možná je to nějaký budoucí ekvivalent vlastně ty desetiletí tržky, jakožto bezpečného uložení peněz. A zase, já jsem sám zvědavý na to, protože já jsem dlouhodobě býval skeptický vůči Evropě. Jsem říkal, ano, jasně, jako trh je to levnější, ale pokud vlastně tenhle ten kontinent nedodá ten růst ziskovosti, tak je to jasný důvod, proč má být levnější. Jo. My jsme loni viděli další rozšíření vlastně toho diskontu, že Spojené státy se obchodují někde na 19,5 násobku očekávané ziskovosti. Evropa je o 6 násobek níž. A přitom říkám, poslední 3 roky, nebo 2021, 2022, to jsou 4 roky, vlastně vykázala stejný růst ziskovosti. Tady z mého pohledu by neměl být důvod, proč jakoby se vlastně evropské akcie, pokud budou stejným tempem, bude růst ziskovost, měli obchodovat s takovýmhle diskontem. Jestli se to změní nějak, sám jsem na to zvědavý, ale je tam to jedno velké ale, které budu sledovat během výsledkové sezóny evropských společností, jestli se tenhle ten růst udrží. No, myslím si, že možná to, co jako investoři, že Evropa vždycky byla spojená velký finanční sektor, pak tam vlastně byl velký sektor komoditní, že jo, spousta ropných společností. Londýn měl vždycky velice silný trh materiálových společností. Ale teď, když se člověk podívá na strukturu Eurostoxx 50, tak jsou tam úplně jiné společnosti, jo, velice dynamické, růstové. A z mého pohledu, jak kdyby trošku tohleto si investoři nevšímali. Jo. Je možný, že ta příležitost může přijít z Evropy, ale je tam to ale, jako musí stále dodávat ten růst ziskovosti, který je srovnatelný se Spojenými státy. Poslední otázka tohodle bloku. Dnes přišla z Hongkongu zpráva, že se nebo bylo pozastaveno obchodování s akciemi Evergrande, neboli jednoho z největších developerů čínských, což je něco, o čem se mluvilo už hodně dlouho, že tam bují jakýsi podhoubí problém v celém tom segmentu jako takovým, který dlouho byl, řekněme, středobodem té ekonomiky, do něj se hodně peněz pumpovalo, tam byly ty velký dluhy a ještě větší dluhy a že je to hnis, který možná až se do něj řízne, což tohle může být teoreticky ono, takže se můžeme dočkat i ještě mnohých překvapení. Jak moc tohle ty sleduješ? Jak moc Čína, která šla výrazně dolů, když se podíváme jak na čínský, tak hongkongský index, tak jsme na mnohaletých minimech. Jak moc Čína může nakonec jako nakazit, řekněme, zbytek světa? I tu Ameriku, tu Evropu, kterou jsme teď probrali. Já tam nějakou expozici mám, je primárně přes firmy typu jako Starbucks nebo Tapestry, vlastně, který dělá nějakou část biznisu právě i v Číně. Z mého pohledu, já vždycky, když jsem nad tím letím přemýšlel, tak jsem si říkal, jasně, je tam určitá výhoda v tom, že ta Čína historicky vždycky byla uzavřená a nepouštěla vlastně třeba do finančního sektoru, nepouštěla zahraniční expozici. To znamená, ten problém, který tam nastane a bude potřeba vyčistit, tak určitě nenastane takový ten kaskádový problém, že najednou jakoby se v těch bilancích evropských nebo amerických bank začaly objevovat nějaké problémové úvěry. Jasně. Není to 2728 americký problémy exportovaný do Evropy. Jasně. No. Něco, co jsme viděli, že jo, když vlastně hypoteční krize propukla, tak najednou začaly padat islandské banky nebo německé Landesbanky, jo, kde jim to sedělo vlastně na bilancích. Tohle to podle mě úplně nehrozí. Na druhou stranu, a my jsme se vlastně tady bavili i o těch, řekněme, velkých změnách, tak určitě člověk to vnímá, že Čína byla jedním z velkých motorů jako minulého růstu. Sice se to neprojevovalo na akciovém trhu,
Ale růst HDP globální jako do velké míry byl tažený Čínou a pokud tam vlastně oni spadnou do recese, budou potřebovat řešit tenhle ten problém, tak pochopitelně ta poptávka jako vypadne. To znamená, přes obchodní kanály to určitě zasáhne jako zbytek světa. Já jsem sám na to zvědavý, protože jako z toho pohledu, jako když člověk poslouchá ty čísla, tak zejména vlastně v Číně investice do nemovitosti tvořily velkou část jako úspor obyvatelstva. Jo. Samozřejmě ty statistiky ohledně toho, jaký, jako řekněme, jo, jaký je tam efekt bohatství na budoucí spotřebu, zdaleka nejsou tak dobré, třeba jak ve Spojených státech, kde tohleto už je, řekněme, prověřeno několika krizema. Bude to zajímavý sledovat, ale podle mě nepochybně oni ten problém, jako který tam mají, potřebují vyřešit. A myslím si, že v okamžiku, kdy ho budou řešit, tak je dost dobře možný, že ta ekonomika jako vlastně si sedne dolů, nebude mít takovou poptávku právě po zboží, které se tam importuje a zasáhne to přes obchodní kanály vlastně celý zbytek světa. Nebo možná to zasáhne zprostředkovaně, že nejdřív to chytne zbytek Asie kolem a vlastně takhle to postupně přejde jako do celého světa. Určitě tohle je jedno riziko, které tady stále přetrvává. Já jsem sám na to zvědavý. No. Tak to je, jak Honza Hájek čte aktuální situaci a očekávaný vývoj predikuje na trzích. V druhé části dnešního semináře se podíváme na to, jak i na základě těchto dojmů staví svoje vítězné portfolio, ale než se k tomu dostaneme, tak slíbený Daniel Morris, hlavní tržní strateg BNP Paribas Asset Management. Mimo jiné jsem se i jeho zeptal na to, jak podle něj vypadá vítězné portfolio na rok 2024. I think the outlook for earnings for tech stocks over the medium term, frankly, I think is pretty positive. What we need to pay attention to perhaps a bit more are valuations, because that's really where you can get tripped up with tech stocks. If valuations just get too high, regardless of the earnings, you know, at some point that's going to matter. And right now, frankly, valuations for the tech sector are a bit above average, but not excessively so. So for the most part, you know, still think the outlook is good. Last year, as you pointed out, the other parts of the market suffered more. Also with tech, partly a function of the increase in interest rates that we've had. But this year, we expect to see declining interest rates. So certainly that will benefit tech, but should also be better for the other parts of the market. That said, we want to remember in the more value sectors, financials are a big part of that, which is going to be sensitive to interest rates. And then also, of course, we need to know what's going to happen with commodity prices, and that's rather challenging to predict. Well, there are two challenges. So one is often geopolitics don't matter until they do. Meaning there's always risks, but you know when it actually materializes. So as an example, people are understandably concerned about relations between China and Taiwan. But if you look at emerging markets, Taiwan was the best performing emerging market last year. So yes, certainly a geopolitical concern so far has not impacted the market. So we don't want to get too carried away on one hand, you know, not investing because we're worried about all the risks. The other challenge is identifying when those risks are macroeconomically important. And here an illustration is what's happened in Russia and Ukraine. I mean, typically these types of conflicts, however bad they are, don't have a global macroeconomic impact, but absolutely this did, and that was because of Europe's dependence on imports of natural gas. So it was unusual insofar as there was a very obvious significant economic link. So when you look at these geopolitical risks, you also need to ask the question, depending on the outcome, is this going to change investor behavior? Is this going to change consumer behavior change some part of the macroeconomic picture? And that's when you might see, well, yes, this could matter and I need to pay a bit more attention to it. Well, I can share with you our current allocation and our multi-asset portfolio. So we're broadly neutral on equities.
With an underweight to Europe. So sharing some of those concerns about the outlook for Europe, kind of see, unfortunately, more negative factors than positive ones. Nonetheless, a neutral allocation on equities, you know, would be good, meaning if you have a historically average return on equities, I think we'd all be pretty happy with that. So neutral on equities broadly. And then on fixed income, our primary overweight actually is to inflation-linked bonds in the U.S., TIPS or real yields, in anticipation of real yields falling as the Fed cuts rates and as U.S. growth slows. So that's probably our key position expectation. We also like investment-grade corporate bonds in the Eurozone. If you look at spreads, they're still comparatively high, though they've come down quite a bit. Mm-hmm. And we also do like local currency emerging market debt. You know, we still are looking for yield, and it's an area where we think the yields are attractive and are less concerned about them going up significantly from here. Tak to byl hlavní tržní strateg BNP Paribas Asset Management Daniel Morris. Celý rozhovor si můžete pustit na našem YouTube, to znamená na YouTube Vítězné portfolio. Honzo, zpátky k tobě. Ty, a už jsme to tady zmínili, a oni to o tobě asi všichni vědí, takže je zbytečný to dlouze rozebírat, ale ty jdeš po příbězích, ty jdeš po konkrétních firmách, ty děláš ten stock picking. Kde hledáš ty zajímavé příběhy dneska? V jakém, ať už geografickým nebo sektorovým ranku. Že někde musíš začít, to znamená, kde tušíš příležitost. No, ono to vychází, já bych řekl, že dokonce tam není žádná nějaká větší změna, že je to teď ve srovnání, řekněme, 5 let nebo 10 let. Vlastně primárně to vychází z toho, že to portfolio je hodně koncentrované. Když tam mám 25 investic, tak v podstatě chci, aby ty společnosti byly co nejméně spolu korelované. Mm-hmm. To znamená, typicky jdu do těch sektorů, kde ten příběh je hodně navázaný vlastně na něco, co je typické pro tu firmu. Optimálně produkt, který se prodává větším a větším množství. Jo, samozřejmě některé ty spotřebitelské společnosti, je tam vazba na ekonomický cyklus, ale vždycky, když jsem říkal takový ten příklad, pokud bych tam měl 4 ropné společnosti, no tak ta cena ropy mi bude dělat jako ze ziskovosti těch firm úplně stejný vlastně problémy, nebo bude mít stejný dopad. To se mi takhle úplně nestane u těch spotřebitelských firm. To znamená, já typicky ještě pak jsem měl tendenci se hodně koncentrovat na pár nějakých výsečí, kde mám pocit, že dokážu najít dlouhodobé růstové příběhy, které právě jsou tažené vlastně tím, že někdo něco dělá velice dobře, ty konkurenti to nedokážou takhle dělat a oni vlastně postupně expandují, ať už teritoriálně, nebo i s tou produktovou nabídkou, jako můžou se vlastně rozšiřovat. A dalo by se říct, že za těch posledních 10 nebo 15 let ty moje nápady byly koncentrované spotřebitelský, zdravotnický sektor, technologický. Mě vždycky třeba ten zdravotnický nebo vývoj léku přišel úplně jako optimální v tom, že tam jako ty věci jsou strašně málo korelované spolu. Pokud budu mít firmu, která přijde zrovna na trh s novým lékem, na nemoc, na kterou do té doby nic nebylo, tak i když ekonomika půjde do recese, tak ona vlastně se bude vyvíjet úplně jinak než všechny ostatní firmy. No, to je vlastně to, co typicky hledám. A ještě vlastně ta moje snaha je taková, že skutečně si snažím v těch pár částech vybudovat expertízu, abych takzvaně viděl dále, viděl lépe než průměr trhu. No, já nemusím být úplně ten nejlepší, ale potřebuju prostě vidět občas ty věci, které ten trh teď aktuálně nevidí a uvidí je 12, 18, 24 měsíců později. Jestli se nepletu, teď máš v tom širším slova smyslu ve zdravotnických firmách třetinu portfolia, plus minus.
Ono to plus minus takhle historicky bylo, že já bych řekl, že zhruba asi 90% bylo někde z těchto těch tří sektorů. Občas to bylo doplňováno nějakýma jinýma společnostma. Já jsem tam měl třeba nějakou průmyslovou společnost. Ale pamatuju si třeba, že já nevím, do roku 2009 jsem měl relativně velkou expozici třeba v ropném sektoru, ale ne přes ropné společnosti, byly to firmy, které dělaly služby. Kolem toho, což já bych jako nazval zase, že jsou to technologie spojené s těžbou ropy. Jo. Tam vím, že tenkrát jako vlastně to, co se mi povedlo vysledovat, je, že ta poptávka Číny jako byla velká, ale ta příležitost, která tam byla, byla samozřejmě infrastruktura. Postavit vlastně tu infrastrukturu, aby se ropa dostávala do Číny. A měl jsem tam pár firm, které se vlastně, ať už to byly nějaké tankery, nebo to byly, že tam byla firma, která vlastně dělala čerpadla, které se používaly v celý nebo kompresory, ne čerpadla, kompresory v celý ty síti. Takže občas vlastně nějak takhle zabrousím i, řekněme, mimo jako vlastně ten takový to hlavní pole, kde se pohybuju, ale vždycky ten příběh vlastně musí být o těch jednotkách toho produktu. Já jsem třeba shodou okolností vlastně v roce 2022 koupil ropnou společnost HES. To byla moje první a jediná zatím investice. A myslíš do ropného sektoru? Z ropného sektoru, ano. No. A tenkrát jako ani to nebyla spekulace na cenu ropy, ale že vlastně ložisko v Guajaně je jedno z největších, nejnovějších ložisk, které se objevilo. A paradoxně, jako vlastně tato společnost byla v optimálním okamžiku, na správném místě, protože většina těch velkých výrobců ropy spíš jako má tendenci teď omezovat průzkum a spíš jít takovou tou cestou, že vracejí mnohem více kapitálu zpátky investorům. Ale na druhou stranu člověk tak nějak jako viděl, že přece jenom ta poptávka po té ropě jako nespadne úplně ze dne na den a že ty nové zdroje budou potřeba a oni zrovna jako byli na tom dobrém místě, kde já jsem viděl, ano, ty ložiska mají. Navíc tam byli vlastně s partnerama jako ExxonMobil a teď jeden z těch čínských těžařů, já už si nespomenu na to jméno, z mého pohledu jako velice dobré konzorcium i z takového toho geopolitického pohledu, ale ta moje sázka byla vlastně na tom, že oni vlastně ty jednotlivé ložiska budou postupně těžit. Bohužel jako teda vydrželo mi to jenom asi rok a půl, protože teď převzal Chevron, což už zdaleka není tak jednoduchý příběh, jak bych já chtěl, jako vlastně jenom na nějaké pole, ale občas se dostanu vlastně k těmhle těm věcem. Musí to mít ty charakteristiky, které tam já vlastně hledám a vím, že tenkrát vlastně v těch projekcích, které vlastně ten HES nám ukazoval, tak to skutečně jsme se bavili o nějakém z 5-6 násobení těžby jenom na tomhletom jednom ložisku, které samozřejmě nebyla veškerá ta jejich výroba, ale jim se to neuvěřitelně propisovalo do růstu tržeb, řekněme, pro nejbližších 8 let. No. Takže je to o tom, že je ti něco odprezentováno a ty v tom vidíš tu krásu, anebo aktivně, jak si vyhledáváš, i mimo ten svůj hlavní rang, abych tak řekl, příběhy. A pokud ano, jak? No. Jako po čem jdeš, na co koukáš, co je ta vlaječka, kterou když vidíš, tak ti dává smysl i do hloubky? Většinou je to něco, že mě to zaujme, že mě to překvapí. Já jako dost často říkám, že vlastně mám takový ten aha moment, že prostě něco čtu a teď mě to zaujme a si říkám, to je překvapivý, jo, že se něco takovéhohle vlastně tam je. A pak si vždycky říkám, dobře, když to překvapí mě, je velká šance, že vlastně ten konsenzus to může vidět trochu jinak. No a pak nastává vlastně taková ta mravenčí práce, kdy to analýzu, snažím se pochopit vlastně, jak ten příběh může vypadat, ale k tomu, aby to byla vlastně investice, musím vidět to, že ten trh jako nevěří tomuhle tomu příběhu. V tom je ta moje odlišnost. Jo. A samozřejmě spousta investic jako kolikrát dopadne tak, že to, co já tam vidím, tak se moc neliší od toho vlastně, co vidí trh a ta příležitost není, tak to odložím a třeba čekám. Jo, a zase tady můžu uvést vlastně ten příklad Netflixu, jako z mého pohledu. Já jsem Netflix, jsme analyzovali se studentama v roce 2021 a mě už tenkrát jako si myslím, že jsem pochopil jako vlastně tu klíčovou věc, že streaming jednoznačně bude válcovat jako lineární tvorbu. A druhá věc, oni se vlastně už dostali někam za ten bod, kdy vlastně jednotkové náklady na výrobu kontentu na jednoho uživatele
už jim nerostly tak rychle, jak příjmy na jednoho uživatele. To znamená, vlastně ten jejich růst ziskovosti nebyl zdaleka tak závislý na tom, že budou nabírat další a další uživatele. Já tenkrát vlastně, když jsme to skončili, tak jsem si říkal, dobře, já vidím vlastně nějaký příběh, ale rozuměl jsem tomu, všichni jsme byli zavřený, teď jsem si říkal, co se stane vlastně v okamžiku, kdy nás vypustí, my začneme cestovat, jak se to vlastně do těch čísel podepisuje. A musím říct, že tenkrát mě na tom příběhu jsem si říkal, no stálo to asi 500 dolarů, a jsem říkal, no jako není to úplně výhodný kauf, ale kdybych jako nic jiného neviděl, teoreticky jsem si dokázal představit, že i za tu cenu bych to koupil. Ale chtěl jsem vidět ještě tyhle ty výsledky a to, co jsem samozřejmě nepředpokládal, že po dvou výsledkových sezónách, kde oni vlastně najednou ukázali zpomalení růstu, ta akcie spadla o 70%. Jo, jenomže v tom okamžiku, kdy to stálo těch 180 dolarů, tak vlastně to, co mě trh tvrdil, je, že tahle ta firma už nikdy nikam neporoste. Jo, což vlastně bylo ta příležitost, která tam byla. Jo, a v tom momentě já jsem vlastně na to šáhnul, takže někdy je to i přesně o tomhle, že já mám v zásobě spoustu zanalyzovaných příběhů, kde jenom čekám vlastně na tu výhodnou příležitost, která nastane, kdy mám pocit, že ten trh z nějakých krátkodobých důvodů vlastně má tendenci jako tu společnost neoceňovat dobře. Co jsou ty hlavní kritéria, které sleduješ? To znamená, ve chvíli, když už nějakou firmu analyzuješ, na co se soustředíš? A jak moc se to v posledních letech změnilo nebo nezměnilo? Ty jsi třeba zmínil ty marže. V tuhle dlouho ten svět ekonomický byl, respektive firmní, byl o tom, že se tlačilo na marže. Když se dal ušetřit cent, tak se něco poslalo přes půlku světa a pak se to zase přivezlo. Pokud se na tom ušetřilo, super. Od nějakého roku, řekněme 2018-2019, čím dál tím hlasitěji začalo mluvit o potřebě odolnosti. Že jedna věc je dodavatelský řetězec, který ti umožní ušetřit, druhá věc je, jak průchodné je, respektive jestli tam nejsou nějaké geopolitické další rizika, klimatické záležitosti a tak dále, které by to mohly pravidelně nabourávat a tím pádem to, že jsme něco ušetřili, se nám vrátí jako bumerang, respektive nic neznamená. My jsme ostatně o bezpečnosti dodavatelských řetězců se bavili už v roce 2019, jestli se nepletu, a to byl jeden z podobných, respektive jeden z prvních rozhovorů na tohle téma tady v Česku, co jsem byl schopný dohledat. Takže jenom se to snažím zasadit nějakého širšího kontextu. Mění se i to, co tě zajímá, respektive jak moc tě to zajímá, anebo to je víceméně konstanta, navzdory tomu, že ten svět se mění, jakože se mění? No, dalo by se říct, že svým způsobem jako v tom procesu je to do určité míry konstantní, ale já jako pochopitelně vnímám to, v jaký fázi cyklu jsme a co je reálně možné, aby ta firma dosáhla. Jo, ale když to vrátím jako do toho jednoduchého postupu, tak na začátku jsou to tržby. Jak jsem říkal, mě zajímá ten růst tržeb spíš přes ty jednotky produktu nebo služeb, ani ne tak přes ten pricing, protože vím, že dlouhodobě je strašně těžký vlastně udržet růst tím, že neustále zvedám cenu. V nějakém okamžiku se ty substituty musí objevit. Pak další věc, jako která je vlastně úroveň níž, je že náklady a to, co tam chci vidět, je, že ta firma vlastně má nějakou provozní páku, že optimálně ty náklady nerostou stejně rychle jako tržby, že přece jenom marže, přesně jak říkáš, vlastně rostou. A třeba jenom z toho důvodu, že oni někde expandují, tak na tom začátku vlastně je potřeba tam zainvestovat, ale tím, jak ten trh pomalinku obsazují, tak vlastně ta infrastruktura už je tam konstantní a generuje více a více biznisu. Já zase typicky to, co říkám jako jednoduchý příklad, je, že když si představím síť restaurací, tak ano, na jedné straně mě zajímá, aby ta restaurace otevírala další a další pobočky, ale současně to, co chci vidět, je, aby i na těch existujících restauracích vlastně ty tržby rostly a oni vlastně leverageovali tu svoji infrastrukturu, kterou tam mají, protože ty odpisy vlastně na tu budovu, elektřina, počet zaměstnanců, to tam plus minus zůstává konstantní, ale jestli ta restaurace bude plná, anebo nebude plná, tak to dělá ten velký rozdíl. A ještě když je plná, tak to, co chci, je, že aby lidi časem si tam dávali ještě něco navíc, jo, aby ty vlastně útraty třeba rostly. Jo. A když vlastně mám tohleto, tak typicky pak je tam ten poslední faktor, je vlastně valuace. A u mě valuace vlastně je to, že já jako se nesnažím investovat do firem, kde by ten můj očekávaný výnos byl postavený na tom, že ta valuace musí do budoucna vzrůst. No. Je to nějaká třešnička na dortu. Já samozřejmě to, co chci si to koupit, vlastně ta valuace vyjadřuje jenom ten názor trhu, co si o tom mým příběhu myslí, a když je nižší než
co já bych řekl, že je správně, tak to je vlastně ta příležitost. Ale nekoupím si firmu, o které by si říkal, dobře, tak ona na tržbách roste 3%, na ziskovosti 3%, a jenom bych čekal, že ta valuace se zvedne, protože pokud se ta valuace nezvedne, tak já za ten rok se mi ta akcie zhodnotí jenom o ty 3%, jo, při konstantní valuaci. A to je jako špatně. Já chci, abych vlastně, když už jsem odměněný za to čekání, tak chci být těma fundamentama odměněný za to čekání. A samozřejmě to, co vnímám já, že teď my jsme spíš jako na konci toho cyklu a určitě vlastně ty valuace jsou výrazně výš, než třeba byly vlastně tu poslední dekádu. Takže mám tendenci i teď jako být trošku více opatrnější v tom, že si kupuju některé prémiové společnosti. Jo, protože si myslím, že to riziko toho, že ta valuace se může s celým trhem pohnout dolů, je mnohem větší a může mi to něco vlastně stáhnout z ty fundamentální výkonnosti, která tam je. Možná někde na tom začátku toho cyklu jsem byl mnohem méně opatrnější, protože vím, že pokud se celý trh, ta valuace celého trhu posouvá nahoru, takže i v těch dobrých společnostech se bude posouvat nahoru. Pokud jsme někde blízko konce cyklu, já teď nevím, jestli to prostě bude příští rok, ale zase, vlastně já jsem tam možná měl na konci ještě jeden takový hezký slide, který vlastně ukazuje, že teď, když se podívám posledních 6 let, Jirko, můžu poprosit? Jestli tam mám vzadu takový hezký slide, to je tohleto. No, ten je ještě hezčí. Toho jodu, že? Ten je hezký. Jo, ale když se vlastně tady podíváš na to, to modré jsou jako dopad ziskovosti vlastně do tvého výnosu, zelené jsou dividendy a vlastně ten červený sloupeček ti ukazuje, co ti pomohla valuace. No, jsou to vždycky desetileté výnosy anualizované, to znamená, teď jsme někde 2023, furt jsme nad 10%, ale do velké míry jako těch posledních 6 let nám tam přispívala právě valuace k tomu. A já si myslím, že tohleto pak vždycky přijdou období, kdy naopak ta valuace třeba může ubírat, ty trhy se pohybují v cyklech a pak samozřejmě to bude působit i na ty moje společnosti, protože oni sice třeba budou ty lepší, ale když se valuace celého trhu pohybuje dolů, tak myslím si, že stáhne i tu valuaci těch mých firm. Takže mám tendenci být spíš na ty konzervativnější straně. Musím říct, že mě překvapuje, že my jsme se tady bavili o tom diskontu Spojené státy versus Evropa a já jsem dokonce ještě pod Evropou valuačně na tom mém portfoliu aktuálně. A není to tak, že bych tam měl všechno jako value společnosti. Mám tam firmy Starbucks, Netflix určitě, Texas Roadhouse, které jsou 20+ na valuaci. Ale když se to sečte dohromady, tak ta moje valuace, myslím si, že taky byla někde 13 něco, jo, aktuálně. Jo, je výrazně, výrazně pod průměrem, snažím se tohleto hlídat. Ale nechci to dělat jako za cenu toho, že bych se spokojil s menším růstem ziskovosti. Jo, to, co já typicky hledám, je aspoň v průměru někde jako mírně dvojciferný, protože samozřejmě některé ty věci nevyjdou. Chtěl bych vlastně, když se podívám, že průměrný růst ziskovosti je někde kolem 6%, tak já jako chci mít něco víc, abych měl tam i ten prostor pro ty chyby. No. Je tohle i odpověď na moji otázku, proč máš ve svém portfoliu dneska zhruba 8%, 10% v IT? Jinými slovy, ve chvíli, kdy celý ten trh jede na IT, jako na dopingu, a kdo nemá Magnificent Seven, ten jakoby nebyl, tak ty tuhle hru nehraješ? No, ono je to těžký, protože já jsem tam samozřejmě nějaké firmy jsem historicky měl. Měl jsem Apple, měl jsem Microsoft. Bavíme se teď fáze cyklu. Měl jsem Facebook a já jsem vlastně Microsoft a Facebook jsem prodal v létě 2020, kdy tenkrát jsem viděl, zase vlastně Facebook jsem vyměnil za Blooming Brands, což je firma vlastně od toho nákupu jsem nějakých 200% v plusu. Jo. Takže stále, jako když se podívám na tenhle ten trade, dobrý. Ten Microsoft, taky si myslím, že vlastně to, za co jsem to měnil, to byla ještě dobrá výměna. Ale určitě jako z toho zpětného pohledu, a je fakt, že já jsem se loni, někdy na podzim jsem se díval zase zpátky na Facebook, díval jsem se na Amazon, díval jsem se na Microsoft. A možná jsem byl tenkrát jako nenasytnej. Jo. Jako částečně to souviselo i s tím, že to moje očekávání pro rok 2023 bylo skutečně to, že my spějeme do té recese. Já jsem si fakt myslel, že ty úrokové sazby, jako to se musí podepsat. Věřil jsem tomu, že tam ta příležitost bude lepší, ale když se podívám vlastně to, co jsem si myslel o Facebooku,
Jo, Facebook částečně vlastně ten problém, do kterého se dostával, souvisel i s tím, jakým způsobem vlastně Apple umožňoval monetizovat třetostranový data. A na chvíli jim tam vlastně vypnul ten základní algoritmus, ale já jsem si říkal, dobře, tak oni mají vlastně přístup k těm svým prvostranovým datům. A to je jenom otázka času, co ten algoritmus jako zase zpátky dostanou tak, že to bude ukazovat ty nejlepší výsledky v tom, jak cílovat vlastně reklamu. To, co jsem měl trošku problém, je, že tenkrát ještě vlastně to, co Facebook táhlo dolů, nebo Metu táhlo dolů, bylo to, že Zuckerberg vyhazoval strašný peníze a pálil je v metaverzu. A tak nějak jako já jsem si říkal, no to je prostě. A pak najednou přišla ta otočka o 360 stupňů, kde on spoustu lidí vyházel. A tam možná jsem jako zareagoval vlastně pomalinku. Jo, když jsem se díval na Amazon, tak určitě Amazon se vlastně loni na podzim obchodoval tak, že z těch 4 vlastně částí biznisu, které tam jsou, 3 byly v ceně a jedna byla mimo. Jo, oni plus minus všechny jako měli hodnotu někde kolem 30 dolarů, ale říkám, možná jsem tam byl víc greedy a dalo by se, že to sami vlastně platí pro Microsoft. Jo, určitě stále jako z mého pohledu tyhle ty 3 firmy jsou takové, kolem kterých jako se neustále koukám, motám. Ale máš pravdu v tom, že určitě teď po tom roce jeden z těch důvodů, proč ale mám tam jenom 8%, když se podívám na polovodičový sektor, jasně, Nvidia letí. Možná takový ten biznis, který mě zajímá, analogové polovodiče, ten teďkom jako prochází velice těžkým obdobím. Jo, Texas Instruments měl špatné výsledky. Myslím si, že tam ještě uvidíme minimálně jeden nebo dva kvartály jako hodně špatné čísla. Já musím říct, že ta softwarová strana mě trošku zaráží, že po tom výplachu v roce 2022 se trošku investoři nepoučili a že zase jak kdyby vlastně. Jo, když se člověk na ty výsledky podívá, oni na úrovni tržeb jako rostou pěkně, jsou to všechno skvělé firmy a ukazují relativně rozumnou profitabilitu, ale ta profitabilita, kterou vlastně ukazují, je bez nákladů na obce zaměstnanců. A tyhle ty obce zaměstnanců ve spoustě případů vlastně tvoří 10 až 20% tržeb. Jo. A já furt jako přemýšlím, jako prostě, co já jako akcionář z toho vlastně mám, když veškerou vlastně hodnotu, která se tam vygeneruje, nakonec vemou zaměstnanci. No. Když jako si to člověk pak dívá jako vlastně na ty čísla vrátaně obcí, no tak ta profitabilita tam kolikrát není, nebo se pohybuje mírně nad nulou. Jo, ty marže nejsou 20%, ale jsou nula. Jo. A já musím říct, že jako pak jako vlastně ten příběh je jenom postavený na tom, že toho pohledu fundamentu, já tam ten růst jako nevidím, to je to, co mě zajímá. To znamená, já bych musel vsadit na to, že odhadnu, jak se bude pohybovat valuace a to jsou ty věci, do kterých se nepouštím. No, takže tak nějak bych jako řekl, že to vysvětlení, proč zrovna teďkom IT je 8%, je přesně z tohoto důvodu, že někde čekám na nějaké příležitosti a někde mi to přijde, že nese to s sebou takové riziko, které já nechci podstoupit. Vidím ty příležitosti jinde. Ta, řekl bych, dominantní teze zní, loni to začala velká sedmička, ta sedmička statečných, ale je to vlastně jenom začátek té revoluce, kterou spustila širší aplikace umělé inteligence. A s tím, jak bude pokračovat tenhle trend, jak se bude rozvíjet, tak z toho bude profitovat více a více firem. Je to něco, co tě zajímá, jinými slovy, lovíš i v těchto vodách, protože tomu věříš tyhle tezi, anebo tě to míjí do značné míry? Mě to jako extrémně zajímá, protože si myslím, že to je skutečně jako velká technologická změna, srovnatelná prostě nástup počítačů, nástup internetu, nástup mobilního internetu. To, co mě trochu třeba překvapuje, je, že já nevím, jestli si investoři neuvědomují, ale část úspěchu velké sedmičky, nebo teď Teslu jako vyhodím bokem, protože říkám, ta jako z mého pohledu je úplně překvapivá, že je v té sedmice. Ale ta šestka vlastně rostla svým způsobem i díky tomu, že si nelezli vzájemně do zely. Podle mě umělá inteligence tohleto přesně mění, protože najednou jako si vzájemně začínají konkurovat a trochu mě to překvapuje. Jo. Tam vůbec není jasný, vlastně dobře, na jedné straně máme polovodičovou Nvidii, budiš, tam to možná jako vypadá jasně, ale jaký to bude mít dopad Google, Facebook,
a Amazon, třeba jestli náhodou to Amazon nebo Microsoft nevpustí jako vlastně do těch jejich polí. Jo. Sám jsem vlastně na tohleto zvědavý, ale ten způsob, jak já uvažuju, vlastně vychází z těch mých zkušeností, které jsem zažil. Tak počítače ještě ne, protože to ještě, ne že bych úplně tahal kačera, ale byl jsem na vysoké škole, ještě jsem nevěděl nic o obchodování. Ty 90. leta jako vlastně mě to vůbec nezachytilo. Ale určitě internet a mobilní internet, vlastně když si vzpomenu, tak vlastně to nejzajímavější, ty nejzajímavější investiční příležitosti přišly z těch firm, které vlastně ať už internet nebo mobilní internet dokázali aplikovat. Jo, když já si vzpomenu vlastně na svoje investice z roku 2000, to ještě tenkrát nebyl fond, to jsem si investoval jenom sám, tak já si pamatuju, že jsem si koupil tenkrát půjčovný aut, protože z jejich pohledu vlastně internet byla přesně ta cesta, jak se dostat k zákazníkům a neplatit ty 9% komise cestovním kancelářím, leteckým společnostem. Jo. Úplně jim to změnilo model. Jo. Když si představím booking.com, že jo, když jsme chodili lyžovat, tak člověk musel v 9 ráno přijet do rakouského informačního střediska, protože nijak jinak se nešlo dovolat na ty penziony. Jo. To stálo spoustu peněz. Jo. Vlastně booking, aniž kdyby nebyl internet, tak vlastně firma jako booking by neexistovala. Uber je podle mě to samý případ mobilní internet. Jo. A přesně tímhletím způsobem já vlastně se budu dívat na umělou inteligenci. Budu hledat vlastně ty firmy, které takhle tu novou technologii chytnou a vlastně zase něco změní v tom používání, tak jak my jsme to používali, ale bude to čistá hra vlastně na umělou inteligenci. Jo. Zatím nemám vůbec žádný nápad, ale typicky, kde já bych ho hledal, možná jsou paradoxně přesně ty takové ty staré firmy, kde mají nějakou neefektivitu, tak jim se tam objeví přesně nějaký konkurent, který tuhle tu neefektivitu začne měnit. No, to znamená, možná ta moje znalost jako vlastně toho prostředí spotřebitelských firm, retailů. Jo, já třeba jednu z věcí, kterou si dokážu velice dobře představit, je, že když se bavíme o maloobchodu, tak klíčem maloobchodu je mít správný zboží na správným obchodě. No, když ho tam má málo, tak mi utíká biznis, když ho tam má moc, tak musím diskontovat. No. A tohle to bylo vždycky největší umění vlastně jakéhokoliv retailera. No, v okamžiku, když se mi povede na tohle to dobře nasadit umělou inteligenci, tak si dokážu představit, že ta produktivita malou obchodu může dramaticky jako vzrůst. No, a když se bavíme o tom, že vlastně malou obchodní firmy mají strašně nízkou ziskovost, ty marže jsou nízké, tak tam vlastně jakékoliv procento, které se mi povede jako dostat nahoru, jenom tím, že nebudu muset diskontovat, udělat dramatickou změnu do jejich profitability. Takže buď firmy, které to budou implementovat, anebo firma, která jako přijde vlastně s tím řešením, které se kompletně rozšíří napříč tím sektorem. No. Tohle to je něco, kde já jako budu hledat. Ještě jedna otázka na IT. Pro zajímavost, ty jsi zmínil tu trojku z velký sedmičky, potažmo šestky, kterou sleduješ. Znamená to, že kdyby došlo ke korekci, kdyby se dostali na ty správné úrovně, tak nakupuješ, respektive na jakých úrovních by si nakupoval? Plus minus, teď to nepotřebujeme na dolar. No, jako nemám to úplně v hlavě, že bych ti teď řekl přesně ty úrovně, kde jsou, ale je to určitě tak, že třeba právě tyhle ty tři firmy jako sleduju. Samozřejmě, kdybych viděl, že přijde nějaká korekce trhu větší. A u mě je to vlastně vždycky tak, že kdykoliv jako tyhle ty korekce nastávají, tak z mého pohledu vždycky se nějakým způsobem rozvolní ty předchozí vztahy. Nikdy to není tak, že všechno padá jako vlastně stejně. Jo, jsou některé firmy, které padají méně, některé, které padají víc. A zase, kdybych ti dal příklad, já to teď říkám vyloženě hypoteticky, jo. Možná nějakou firmu bych si koupil, nekoupil za 100, ale koupil bych si za 70, protože když to porovnávám s tím zbytkem, co mám v portfoliu, tak mi to dává jako vlastně tenhle ten smysl. Jo. Ale pokud jako vlastně by tohle to spadlo o něco méně a tam to, ten zbytek se mi v tom okamžiku nepohne, tak vlastně ten relativní pohled na budoucí výnosnost se taky mění. Jo. No, protože samozřejmě tohle, kdyby spadlo o 30%, tak já předpokládám, že mi spadne i ten zbytek toho portfolia. Ale pokud bych tam našel firmu, která mi vůbec nespadne, tak teoreticky bych byl ochoten to možná koupit i o něco výše,
Protože vždycky se vlastně z toho bodu dívám jako dopředu. Dělám si vlastně tu svoji predikci, co je můj potenciální výnos. Takže nějakým tímhletím způsobem s tím pracuju. Jeden sektor, který vlastně jsem si vzpomněl, že jsme spolu nikdy nediskutovali, ale vzhledem k tomu, co se dnes ve světě děje, ostatně my jsme zmínili tu geopolitiku v první části, tak mi to přijde jako minimálně relevantní dotaz. Zbrojaři. Není to něco, co stojí za úvahu? I v tvém případě? Já se jako na některé firmy se dívám, jo, ale na druhou stranu tam je zase ten efekt toho, že vlastně spousta těch zbrojařů je závislá na státních zakázkách. A ty jsou mnohem hůř jako pro mě čitelné, než když vlastně ten produkt je vystavený názoru jako milionů lidí. Jo, to je podle mě ta čitelnost je mnohem snazší. Pochopení toho, proč jako vlastně ty lidi to chtějí. U těch zakázek jako málo kdy se ti povede dokonce přijít na to, já teď nevím, jak jsou přesně ty modely těch stíhaček, jestli F-14 je lepší než F-15. A v čem je lepší? Jo? Nebo, dobře, tohle je ještě jeden výrobce, ale kdybych vzal nějaký dva různý výrobce, jo, kde je ta pointa toho kontraktu? Jo? A je to pro mě těžší. No? Jako, samozřejmě já jako se nebráním vlastně vstoupit do jakýkoliv investice, ale musím ji pochopit a musím rozumět tomu, co ta firma dělá lépe než všichni ostatní, že si tu výhodu vlastně udrží po několik let. Jo. A u těch zbrojářů je to pro mě těžký. No. Jasně. Jak moc by si v tomhle kontextu uvažoval o pomyslné ESG brzdě? Jinými slovy to, že i velké banky, se kterými člověk jako nechce být na kordy, tak se jim vyhejbá jak čert kříže. Ne, my tam, je fakt, že my tam máme něco, co... teď si... Žaneta mi pomůže. Máme blacklist, máte ale blacklist. Já si teď nemůžu vzpomenout, vlastně to je nějaká ta světová organizace, že jo, dětská práce, nášlapný mini, všechny tyhle ty věci, jako pokud, nedej bože, se tam, bych řek, jako, tak tohle je úplně jako mimo, že bychom do toho investovali, jo. Ale samozřejmě jsou jako zbrojaři, kteří se podílejí jako vlastně na konvenčních věcech a tam si myslím, že by teoreticky jako neměl být problém, jo. Ale samozřejmě my máme nějaké vnitřní omezení a já jako myslím si, že ani já sám vnitřně bych jako si neuměl představit, že bych do toho investoval. Kde je ta hranice pro tebe, pro zajímavost? Jo, kde ten greed, ta chamtivost, to, co nás pohání obecně, za vyšším ziskem, za ziskem, tak by se to zlomilo do toho, ale já s tím vnitřně nemám, ne, nejsem souzněný. Dá se to nějak nazvat? Já si myslím, že částečně vlastně, víš, i ta moje odpověď je to, že já jsem si vybral ten fond, že tam mám 25 investičních návrhů a vždycky věřím, že najdu něco jiného. Mm-hmm. Že jako nebudu nucený vlastně tyhle ty věci kupovat. Jo. Neumím si představit, že by ten svět skonvergoval do něčeho takového, že bych byl odkázaný kupovat jenom tyhle ty věci a bylo by to jediný výnos, co by zůstal. Jasně. Jo. Máš to teď nějak jasně nadefinovaný, kde ne? No, jako třeba určitě ta dětská práce nebo nášlapný mini, kdybych jako někde u té analýzy na tohleto narazil. A myslím si, že u nás právě jako tohleto máme nějak extrémně zpracovávaný firmama, který procházejí ty výroční zprávy. A když, já vím, že občas se jako divím, že vím, že se nám tam objevil třeba Samsung a pak se ukázalo, že Samsung tam zrovna něco kvůli konfliktu s Jižní Koreou a tak nějakou dobu vlastně na tom listu byl. Je fakt, že ono to částečně pak i funguje tak, že tyhle ty ratingové firmy de facto vyvinou tlak na vlastně tu firmu, aby se tyhle ty části zbavila, protože ono i z jejich pohledu, jako když to třeba netvoří více než procento, no tak furt proč jako se zbavovat tyhle ty skupiny investorů. To znamená, oni pak jako najdou to řešení, jak vlastně ze sebe udělat zase zpátky investovatelnou firmu. Ale říkám, já jako měl bych s tím určitě problém jako investovat někde tímhle směrem. A nejsi sám. Tady z publika máme jasnou zpětnou vazbu. Ke zdravotnictví pojďme zpátky. No. Byl to velký obrouk, ale vracíme se zpět k tomu, kde se cítíš jako doma. Ostatně spoustu let jsi byl personifikovaný jako ten, co dělá biotechnologie. Kde se dneska, nebo kde ty vidíš dneska to nejzajímavější v tom sektoru? Jak moc to změnil COVID? Jo, byl nějakým katalyzátorem, nějakým
nějakou výhybkou, řekněme, nebo ne? Já jako musím říct, že vlastně pro ten biotechnologický sektor existuje konference, která je, já už tomu skoro říkám, že to je jako pouť do Meky, jo, že začátkem druhý týden v říjnu je vlastně v San Francisku ve strašných podmínkách. Já jsem tam byl jednou a řekl jsem nikdy více. Jo. To je malý hotel, malý prostory, člověk tam je namačkaný. Jako z pohledu komfortu investorské konference je to šílená konference, ale je to prostě událost, kdy se tam sejdou všechny firmy, všichni investoři a navíc ty firmy vlastně mají tendenci tam oznamovat všechny důležité zprávy, jo, novinky v portfoliích. A musím říct, že vlastně teď, když jsem to, já to naštěstí můžu poslouchat z dálky, sice je to teda časový pásmo plus 9, takže poslouchám prostě někdy do 2 do rána, tak když se vlastně podívám na to, co ty firmy odprezentovaly, tak tam vidím dramatický skok v inovacích. To, co se zařadilo nově do portfolií, a samozřejmě některé ty projekty nevyjdou. Ale po vlastně tom období, které bylo kolem covidu, kdy vlastně všechny ty firmy se možná trošku víc snažily se soustředit na nalezení řešení na covid, a druhá věc je, že možná ten klinický výzkum jako se v těchto dobách jako taky dělal mnohem hůř. Jo. Protože to si budeme povídat. Klinický výzkum vždycky stojí a padá na tom, že to někdo v těch nemocnicích musí udělat. No. A ten posun jako byl určitě pomalejší, spousta těch věcí jako se tam pozastavila. Tak já musím říct, že po nějaké době najednou vidím, že se tam zase zvedá vlna jako vlastně inovací, kde my ty výsledky za nějaké 2-3 roky uvidíme. No. Z mého pohledu stále, co si myslím, že je příležitost, jsou, řekněme, že tohle je ta léková strana, ale pak jsou vlastně všechny ty zdravotnické technologie, kloubní náhrady. A tam je několik vlastně produktů a firem. Já jsem si říkal, že po tom covidu vlastně najednou se vrátí jako taková ta vlna ty poptávky, protože že jo, pokud vás jako bolí koleno nebo vás bolí kyčelný kloub, tak dříve nebo později tam prostě na tu operaci musíte jít. Jo. To. Ale těsně po covidu vlastně nastal problém s tím, že ty sestry, které vlastně v těch nemocnicích působily, byly tak vyčerpané, že najednou byl velký odliv sester. To znamená, těm nemocnicím zase chvíli trvalo, než se dostali personálově na tu úroveň, kde jako vlastně se ty procedury mohly dostat někde na předcovidovou úroveň. A momentálně už začíná být vidět, že skutečně se všechny tyhle ty procedury dělají. Jeden z takových těch jako indikátorů, když se vrátíme k výsledkové sezóně, je, že najednou je vidět, že pojišťovny, které vlastně že jo, typicky si počítají, kolik vlastně že jo, zaměstnanci a firmy zaplatí na prémích a kolik oni vydají na tyhle ty zákroky, tak najednou začínají varovat, že ten rok 2023 a 2024 z jejich pohledu takový to, řekněme, loss ratio, což je, kolik vlastně musí proplácet těch procedur, že tam bude negativní překvapení. To znamená, je vidět, že ty procedury se hrnou, že lidi začínají chodit do nemocnic. A myslím si, že zrovna tenhle ten sektor, medical technologies, který loni jako dostal strašnou ťavku, řekněme, z toho důsledku, že tady se objevily velice dobré léky, dva na obezitu, a najednou jako takhle trošku ty investoři si začali říkat, dobře, tak lidi, když budou hubenější, tak nebudou mít problémy s kolenama. No. Jenomže z mého pohledu, jako já vlastně zase, když se podívám, jasně, tyhle ty léky jsou velice účinné, ale ono to potrvá, než to projde tou populací. A ta představa toho, že, a já dokonce si myslím, že paradoxně jako tam může být ten efekt úplně opačný, protože když člověk najednou ztratí, já nevím, 20% váhy, tak si řekne, dobře, tak já můžu začít sportovat. Jo. A teď je otázka, jak vypadají ty svalové, že jak vypadají svaly kolem těch kolen. Ono možná paradoxně jako těch lidí, kteří půjdou na tu operaci s kolenama, bude mnohem více. V důsledku toho, že lidi začnou brát léky na obezitu. No, protože kromě tuku jim ztrácejí svalovou hmotu. A myslím si, že třeba tenhle ten segment, jako postupně se ty investoři začnou vracet k tomu, že ty léky na obezitu jako neudělají tu změnu, kterou si mysleli. Je tam spoustu firm, které výrazně jako popadaly. Tam jako já bych viděl velkou příležitost. A neustále se kolem toho točím a přemýšlím, jestli tam něco jako třeba nezařadit. No. To byl sektorový průřez, řekněme, tvým portfoliem. Ještě rychle ke geografii. Mm-hmm.
Zaujalo mě, že tam máš poměrně velkou, minimálně v porovnání se sázkou na eurozónu, poměrně velkou sázku na Británii. Jo. Je to proto, že věříš tomu, že se po Brexitově konečně odrazej ode dna, udělají si domácí úkoly jejich politici a začne to zase dávat smysl ta země? A nebo to jsou globální firmy, které prostě jsou obchodované v Británii? No, je to bezprávně. Bezprávně. No, já musím říct, že já málo kdy jako vlastně jdu tím nějakým top-down pohledem a v Británii mám, no já vlastně, ono je to legrační, protože já mám dvě britské firmy, což je AstraZeneca a Compass Group, ale obě jako mají podstatně větší biznis ve Spojených státech. A pak mám třetí firmu, která z mého pohledu má jako velký biznis v Británii, což je British Airways. Hmm. Ale díky tomu, že to je International Airlines Group se sídlem v Madridu, protože oni že svého času koupili Iberii a myslím si, že i díky tomu, jak vlastně ten Brexit nastal, tak pro ně je výhodný vlastně mít ten domicil a být v rámci Evropské unie. Tak paradoxně jako tato společnost se mi tváří jako španělská, ale ve skutečnosti jako zase většinu biznisu dělá jako s Heathrow, takže je mnohem více britská. A jako z mého pohledu tohle je většinou jako vyloženě jenom náhoda, jo, že jak to dopadne. Já jsem, když vlastně ten fond začínal, tak měl jsem takovou tu preferenci vlastně pro Spojené státy, protože to, co mně se na těch Spojených státech líbilo, je jednak ta míra inovací a jednak vlastně i to, že tam kolikrát jako prostě někdo má nějaký nápad a pak to okamžitě hodí do ty firmy a člověk může hrát tyhle ty jednoduchý nápady, jednoduchý příběhy. No, to znamená, na tom trhu jako si najdeš jako pomalu cokoliv, co tě napadne, jaký typ podnikání, tak je velká šance, že najdeš i firmu, která se obchoduje. Ale na druhou stranu jsem si byl vědomý toho, že i v Evropě je spousta jako velice zajímavých investic, a nechtěl jsem nikdy jako vlastně být omezený jenom na Spojené státy. A historicky to vzniklo, že vlastně 5 investic bylo z Evropy, 20 bylo ze Spojených států. A vlastně, když jsme tenkrát na začátku volili ten benchmark, tak já jsem říkal, já nebudu hrát nikdy regionální alokaci, nás zajímá vlastně, jak se ten můj stock picking vyvíjí vůči tomuhle tomu koši, odkud vybírám. A vlastně ten poměr, to, co je pro mě nejzajímavější, je, že nikdy jsem neměl jako nutkání tam mít 20 evropských firm. Jo? Že, i když to na tom začátku jako pro mě... třeba jak tam mám ty dvě aerolinky, Ryanair a British Airways, tak já jsem se samozřejmě díval na celé to spektrum aerolinek, ale ta evropská část mi přišla mnohem lepší z pohledu té teze, kterou já jsem hledal. A to bylo, že vlastně COVID... Já jsem se tenkrát díval po fragmentovaných biznisech, kde jsem viděl, že spousta slabých hráčů poodpadá, a vlastně ty silnější hráči převezmou jejich tržní podíl. To, co si pamatuju vlastně z finanční krize 2008-2009. A vzhledem tomu, že ten americký trh je mnohem více konsolidovaný než ten evropský, tak jsem jednoznačně volil vlastně evropské firmy. Jo. Ale byl to jako důsledek té mojí prvotní myšlenky, co jsem vlastně hledal. Nebylo to tak, že bych si říkal, já chci být tady primárně v Evropě. Jo. Vždycky jsem si myslel, že se může stát situace, že budu mít třeba 20 evropských firm a 5 amerických, ale nikdy to nenastalo a je to z mého pohledu zajímavé. Samozřejmě možná jedno z těch vysvětlení je i to, že třeba ten biotechnologický sektor je mnohem větší ve Spojených státech, nebo celé to zdravotnictví je zajímavější ve Spojených státech. Ale zase AstraZeneca z mého pohledu jako špičková firma, která udělala velký průlom vlastně ve vývoji léku na rakovinu a myslím si, že ještě další léta uvidíme od nich chodit jako velice zajímavé výsledky klinických studií, tak pak jsem neměl problém si to koupit. No, já jsem si dokonce koupil i to ADR-ko, které se obchoduje vlastně ve Spojených státech kvůli lepší likviditě. No. Vzhledem k tomu, co se dnes děje, nejen dnes, dnes jsme o tom mluvili, dochází k regionalizaci, k tomu, že se ty jednotlivé regiony nejenom politicky, ale i ekonomicky obracejí do sebe do určité míry. Neuvažuje o tom, že by si některý ten region přece jenom přiřadil k té Evropě a Americe. A teď dám konkrétní příklad. Nedávno na podzim jsem byl v Dubaji, měl jsem tam možnost mluvit se spoustou lidí z velkých bank. Líbí se mi, co tam děje a evidentně z toho dělají takový svůj Londýn. Prostě nejenom politický, ale i finanční centrum. To samý Singapur, který výrazně posiluje, samozřejmě asi jediný společně s Koreou, svobodný, solidní trh, akciový trh tam v tom regionu. Není to něco, co tě láká, nebo minimálně otázka, na kterou hledáš odpověď?
Já si myslím, že by to byla jako skutečně velká výjimka. Jo? A zase dám příklad, že vlastně když jsem zvazoval AstraZeneca, tak oni vlastně část toho portfolia, to co je tam to nejzajímavější, tak vzniklo z partnerství s japonskou firmou Daiichi Sankyo. Takže zase já, když jsem se díval na to Daiichi Sankyo, tak jsem si říkal, dobře, tady možná ten příběh je ještě čistější, ale je fakt, že pak jako i u té Astry mě zaujaly ještě některé další části toho portfolia a pak třeba pohled na tu valuaci, nakonec mi dal ten smysl tam. A já vlastně, když jsem takhle nad tím uvažoval, tak pro mě ještě jedna z těch věcí, co jsem měl rád, jako ve Spojených státech a v Evropě určitě platí, je, že přece jenom my tady máme tu akcionářskou kulturu. Já jako se třeba nechci pouštět do Ruska, nechci se pouštět do Číny, kde vlastně ještě bych musel řešit to, že jestli ten produkt, ta firma je dobrá, ale jestli dokonce i ten management zastupuje ty moje zájmy. Jo. Tohle je věc, kterou nechci řešit. Já nemám problém jako si třeba koupit firmu, která jako má, že svým způsobem, když si vzpomenu, vlastně já jsem měl kdysi firmu Oriflame v portfoliu, což je švédská firma, ale většina jejich biznisu byly právě Rusko a všechny vlastně okolní země, jako Kazachstán a tak dále. Ale mně se právě na tom líbilo to, že to mělo švédský akcionáře, švédský management, švédský reportování, kontrolu švédských investorů, jo, že se vlastně pohybuju v poli, kde přece jenom snižuju to riziko. Já jsem vždycky dával příklad jako prostě že Gazprom. Jo. A najednou, a to ještě bylo před válkou s Ukrajinou, že oni se tam takhle nějak jako dohadovali a najednou Putin řekl, no tak dobře, jestli Ukrajina nám bude zavázána za nějakého toho jeho prezidenta, tak dostanou slevu na plynu. Jo. A já jsem říkal, jak já k tomu jako akcionář Gazpromu bych potenciálně přišel. Jo. A to jsou ty věci, které nechci řešit. Jo. Já se prostě do toho nechci pouštět, takže jako nemůžu vyloučit, že mám dokonce jednu tajvanskou firmu, jo, ale ta se vždycky obchodovala ve Spojených státech. Může se stát, že mě nějaká myšlenka takhle někam jako dovede, jo, ale určitě to nebude gro portfolia. Jo. Jednak i pro mě jako vlastně udržet si vlastně takovou tu hloubku je náročný už na těchto těch dvou trzích, abych si přidával jako spoustu dalších. No. Rozumím. Poslední otázka. A je to křišťálová koule, respektive je to veskrze filozofický, spíš v tom širším slova smyslu, aby mě někdo nachytal za slovo, že to filozofie určitě není. Když se vezmeme všechny ty trendy, které nám přece jenom ten svět, jak jsme na něj byli zvyklí, měněj, moderní technologie, pokud jsme to dneska, geopolitika, fragmentace světa, taky jsme to zmínili, a další věci, stárnutí populace, tam jsme zpátky u zdravotnictví. Jak moc se bude top stocks fond lišit v roce 2030 od toho dnešního, verze 2024. No já doufám, že ještě budu mít nějaký vlasy na hlavě. No bude tam Honza Hájek a budeme se potkávat na platformě vítězného portfolia. No, to je jasný. Co jasný není? To je otázka, no, že jo, jako já samozřejmě, je to za dalších 6 let a já už taky nejsem nejmladší, že jo, ale jako doufám, že ještě třeba to budu dělat. A já si osobně myslím, že pokud bych to dělal, že by se asi moc nezměnilo, jo? Protože zase, když se vrátím zpátky jako do historie, tak že všechny tyhle ty změny jako vlastně vždycky se nějaký dělí. Že? My jsme tady měli studenou válku, měli jsme nástup počítačů, ale ono na konci to investování pokaždé zůstalo stejný. Jo? Jako je vlastně potřeba vidět dobrý příběh dříve, než to vidí všichni ostatní. A myslím si, že na tom se nezmění nic. Jo? Že to bude to kouzlo jako vlastně k úspěšnému investování. A možná některé věci jako třeba budu dělat mnohem víc automatizovaně. Já sám jako jsem přemýšlel nad tím, že v čem jim může umělá inteligence pomoct. Že určitě i za tu svoji kariéru, jako když si vemu, jakým způsobem se analyzovaly společnosti v 90. letech, kdy jako pokud jsem do ty firmy neodjel, tak jako jsem vlastně neměl šanci získat jakékoliv informace. Teď to všechno člověk dělá vlastně z pohodlí domova. Tak určitě tyhle ty technikálie se můžou změnit. Jo. Ale na tom základním principu toho, jak nalézt úspěšnou investici, já bych byl velice překvapený, kdyby se něco změnilo.
Dámy a pánové, vy, kteří nás sledujete online, to byl první seminář cyklu Vítězné portfolio v roce 2024. Připomínám, že ten druhý březnový se odehraje na Jihočeské univerzitě v Českých Budějovicích a vše podstatné najdete na našich stránkách vítězneportfolio.cz. Na tom samém webu, respektive na YouTube našem Vítězné portfolio, tak najdete mimo jiné i nějaké extra materiály, včetně komplet videa, které jsem natočil s Danielem Morrisem z BNP Paribas Asset Management a které částečně jsme vám nabídli v dnešním streamu. Streamu s Honzou Hajkem z fondu Top Stocks. Honzo, ty samozřejmě neodcházíš, ty pro nás totiž máš jednu chuťovku, aby jsme ocenili ty, kteří se tentokrát účastnili, takže pokud vás bude něco podobného se dílny Michala Semotana zajímat v dubnu, tak jste zváni, opět vše potřebné najdete na webu. Ty nám řekni jako teaser, o čem se budeme bavit, až tu kameru vypneme. Co v tuhle chvíli se ti mimo jiné honí v hlavě? Mně se honí jako spousta věcí, ale že my jsme tady nakousli tu Astru, takže se můžeme vlastně o ty Astre pobavit, co mě tam jako vlastně přijde zajímavý. Může to být takový ten trošku pohled do kuchyně. Vlastně, jak se orientovat i v té spletí klinických testů, kde člověk jako má pocit, že spousta těch věcí jako těžko předvídatelných. Tak co můžou být ty věci, jako, o které se dá zachytit? Dámy a pánové, Jan Hájek, Top Stocks. Honzo, díky moc. Děkuju. Samozřejmě zůstáváš s námi. A vám přeji vše dobré, a to nejen na trhu. Těším se opět na viděnou, ať už online, nebo fyzicky při dalším semináři. Mějte se fajn.